criticou, ó. Não, nem Não dá, papai. tá? Chupa, mar crítico. E tu dobrou, tá? Aí É, está tem a pra. este dá, Esterama mar crítico. barbiticou. Dobrý. Jo. Mám dávat? Můžeš, no. Tak je. Je to dobro, tahám. Je už sorry, Neprskat. tahám. Neprskat. A další lžička. A máš to až na čele. To je dobrutka. To je dobrutka. No je to dobrutka, ten mrkvička. No. Tak, vyhodíme ruce, tak. Tam táta. Co to Tak je? směně. Co to je? Teď můžu? Můžeš. Tadám. A jak dělá kočička, Mary? No, a jak dělá pejsek? Šup do pece. Šup do pece. Mňam, to je dobrota. Tak, šikulka. To bude chutnat, viď? Ještě jednu mrkvičku dáme. A jak dělá ptáček, Mari? Pipi, pipi.